ARG200+, použitá pásová pila na kov, má velmi vysoký plynule nastavitelný rozsah řezních úhlů, 60 stupňů vpravo a 45 stupňů vlevo. Plynulé nastavení řezných úhlů umožňuje konstrukce stroje s otočným stolem, ve kterém je drážka pro pilový pás. Stůl se otáčí zároveň s ramenem pilového pásu. Robustní provedení všech odlitků v šedé litině zabezpečuje vysokou tuhost a životnost stroje a spolu s profesionálním třístranným vedením pilového pásu na vodících kostkách i maximální dlouhodobou životnost pilových pásů a přesnost řezu. Rameno pilového pásu se zvedá ručně. Posuv do řezu je prováděn vlastní vahou ramene s možností plynulé regulace škrticím ventilem olejového tlumiče. Pásová pila nabízí dvě rychlosti pilového pásu. 40 a 80 metrů za minutu. Pila je osazena pilovým pásem 2490x20x0,9 mm. Pohon pilového pásu zajišťuje dvourychlostní třífázový motor, který umožňuje řezání široké škály materiálů. Velký masivní podstavec stroje zaručuje klidný tichý chod. Je v něm zároveň umístěn chladicí systém a umožňuje instalaci válečkových dopravníků. Ovládací panel včetně ventilu olejového tlumiče je ergonomicky umístěn na přední straně podstavce.